konečně jako si něčím. Vy jste paní Janeček, já jsem vás poznal, jenom že mi podáte mladší než na fotografii. Jo, tak to je asi dobře. Paní Blencíková, těší mě, vás pan Hadel je velice slavný. Níž bradu, tak, tak, to je ono, to je ono, to je ono, tady je výraz, to je ono. Jmenuji se Karel Janeček, já jsem ředitel společnosti RSI, která sponzoruje tento projekt Češi. No, ale tohle to, takovouhle, to je pro holčičku. Tak mi řekněte, co mám udělat. Dobrý, já vám asi zaberu tu pítku. Ano, poznala to 1. listopadu, které jste tady. Děkuji. Na shledanou.